Studénka, město vagonářů. Více než stoletou tradici výroby vagonů na přelomu století přerušilo stěhování produkce osobních vozů do Ostravy. Ve městě ale naštěstí zůstali lidé se svými dovednostmi, znalostmi i zkušenostmi v oboru. Postupně založili následnické firmy, takže jednotlivé díly kolejových vozidel ve Studénce vznikají i nadále. Vyrábí je též společnost MSV Interiér. Založena byla v roce 2005, aby vyplnila mezeru na trhu, kde chyběl specialista na modernizace stávajících sedadel. Operativně řešila různé požadavky klientů, zejména Českých drah, ale i zahraničních odběratelů. A rozšiřovala tak zároveň svůj sortiment i nabídku služeb. Společnost odkazuje na vagonářskou tradici i svým názvem. Zkratka MSV je připomínkou Moravskoslezské vagónky, kterou znají všichni partneři v železničním průmyslu. Vždy byla symbolem spolehlivosti a kvality. Dnes společnost MSV Interiér produkuje nová sedadla, interiérové celky i drobné interiérové komponenty a materiály pro modernizaci kolejových vozidel. Vyrábí jak podle dodané dokumentace, tak dle návrhů vlastních vývojářů a designerů. Hlavními odběrateli produktů z dílny MSV Interiér jsou výrobci kolejových vozidel z České republiky, Slovenska, Německa, Srbska, Polska a Maďarska. Sortiment výroby společnost rozšířila též o interiérové celky městské hromadné dopravy, zejména o sedadla pro tramvaje. Významným zákazníkem je dopravní podnik Ostrava, který oceňuje designově zvládnuté a bezpečné sedadlo s jednoduchou hygienickou údržbou. Společnost MSV Interiér se s ním chce uplatnit také ve veřejné dopravě dalších měst. Od roku 2012 firma vyrábí v nové hale. Spolu s moderním zázemím jsou invence pracovníků, radost ze zájmu zákazníků o úspěšné produkty i hrdost na tradici, zárukou kvality produktů se značkou MSV Interiér.